číslo 11551 linky S7 dopravce České dráhy ze stanice Řevnice s příjezdem 16:30 z důvodu technické závady na infrastruktuře nejede. Rychlík číslo 725 linky R17 dopravce České dráhy do stanice Tábor Veselí na Kužnicí a České Budějovice s odjezdem 16:46 je přistaven na stupišti číslo 7 v jižní části. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku vlak RG číslo 1012 dopravce RegioJet ze stanice Košice s příjezdem 16:08 bude o 45 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Attention please, delay announcement. The train RJ number 1012 operated by RegioJet from Košice arriving at 16:08 is delayed by 45 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 281 linky X3 dopravce České dráhy do stanice Budapešť Nugavy Bájavivár s odjezdem v 15:24 bude o 90 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Attention please, delay announcement. The Eurocity train number 281 service EX3 operated by České dráhy to Brno-Hlavní nádraží, Břeclav, Bratislava, Hlavná stanice and Budapešť Nugaty Bájavivár. Departing at 15:24 is delayed by 19 minutes. The delay may change. Prosím pozor, osobní vlak číslo 11554 linky S7 dopravce České dráhy do stanice Řevnice s odjezdem 16:31 z důvodu technické závady na infrastruktuře nejede. Osobní vlak číslo 25922 linky S65 dopravce České dráhy do stanice Rudná u Prahy s odjezdem 16:47 je přistaven na stupišti číslo 1A. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlí číslo 1159 linky R21 dopravce Arriva ze stanice Tanval s příjezdem 16:32 bude o 10 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak Eurocity číslo 221 linky X2 dopravce České dráhy do stanice Pardubice Hlavní nádraží Červenka, Olomouc Hlavní nádraží, Valašské Meziříčí a Žilina s odjezdem v 15:15 přijede k nástupišti číslo 4. Eurocity train number 221 service EX2 operated by České dráhy to Pardubice Hlavní nádraží Červenka, Olomouc Hlavní nádraží, Valašské Meziříčí and Žilina. Departing at 15:15 will arrive at platform number 4. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 8849 linky S7 dopravce České dráhy do stanice Český Brod s odjezdem v 15:48 bude o 70 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 873 linky R19 dopravce České dráhy do stanice Brno Hlavní nádraží s odjezdem 16:03 bude o 45 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady.
Intercity číslo 558 linky X6 dopravce České dráhy do stanice Che s odjezdem 16 hodin 43 minut bude o 20 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opuštěn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Attention please, delay announcement. The Intercity train number 558 service EX6 operated by Cheskene Dahi Uzanwari Nagashi and kept departing at 16:43 is delayed by 20 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Intercity číslo 513 dopravce České dráhy do stanice Opava Východ s odjezdem 16 hodin 34 minut bude po 20 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opuštěn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Attention please, delay announcement. The Intercity train number 513 operated by Cheskene Dahi to Arubica Ravidadrashi Elephants Ravidadrashi Ostrovok Sinov and Opava Východ departing at 16:34 is delayed by 20 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Intercity číslo 506 dopravce České dráhy ze stanice Ostrava hlavní nádraží s příjezdem 16 hodin 34 minut bude o 20 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Attention please, delay announcement. The Intercity train number 506 operated by Cheskene Dahi from Ostrava hlavní nádraží arriving at 16:34 is delayed by 20 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 357 linky X6 dopravce České dráhy ze stanice München Hauptbahnhof s příjezdem 16 hodin 17 minut bude o 40 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Attention please, delay announcement. The Eurocity train number 357 service EX6 operated by Cheskene Dahi from München Hauptbahnhof arriving at 16:17 is delayed by 40 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Intercity číslo 513 dopravce České dráhy do stanice Opava Východ s odjezdem 16 hodin 34 minut bude o 30 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opuštěn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Intercity train number 513 operated by Cheskene Dahi to Arubica Ravidadrashi Elephants Ravidadrashi Ostrovok Sinov and Opava Východ departing at 16:34 is delayed by 30 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 2548 linky S9 dopravce České dráhy ze stanice Benešov u Prahy s příjezdem 16 hodin 35 minut bude o 15 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Osobní vlak číslo 9477 linky S9 dopravce České dráhy do stanice Lysá nad Labem s odjezdem 16 hodin 40 minut je přistaven nástupiště číslo 7 severní část. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 8851 linky S7 dopravce České dráhy do stanice Český Brod s
spožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Osobní vlak číslo 8849 linky S7 dopravce České dráhy do stanice Český Brod s odjezdem 15 hodin 48 minut přijede na nástupiště číslo 5 severní část. Prosím pozor, vlášení poslední vlaku. Vlak Railjet číslo 373 linky S3 dopravce České dráhy do stanice Brod. Hauptbahnhof odjezdem 16 hodin 24 minut bude o 40 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Attention please, delay announcement. The Railjet train number 373 service BX3 operator by Jessica Brown. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře.
Jasmín 53, linky S7, dopravce České dráhy do stanice Český Brod s odjezdem v 16 hodin 48 minut odjede od nástupiště číslo 2 severní část. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Intercity číslo 558, linky X6, dopravce České dráhy do stanice Chem s odjezdem 16 hodin 43 minut, bude o 20 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Attention please, delay announcement. Intercity train number 558 service EX6 operated by Jessica Dahi to Ozaki Nagashi and kept departing at 16:43 is delayed by 28 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Spěšný vlak číslo 1525, linky R41, dopravce České dráhy do stanice Kolín s odjezdem 16 hodin 28 minut, bude o 30 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Prosím pozor, osobní vlak číslo 9144, linky S9, dopravce České dráhy ze stanice Strančice s příjezdem 16 hodin 52 minut z důvodu technické závady na infrastruktuře nejde. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlý číslo 987, linky R9, dopravce České dráhy do stanice Brno hlavní nádraží s odjezdem 16 hodin 6 minut, bude o 50 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Rychlý číslo 873, linky R19, dopravce České dráhy do stanice Pardubice hlavní nádraží a Brno hlavní nádraží s odjezdem 16 hodin 3 minuty přijede k nástupišti číslo 6, jižní část. Prosím pozor, osobní vlak číslo 11553, linky S7, dopravce České dráhy ze stanice Břevnice s příjezdem 17 hodin 0 minut z důvodu technické závady na infrastruktuře nejde. Prosím pozor, osobní vlak číslo 9149, linky S9, dopravce České dráhy do stanice Strančice s odjezdem 17 hodin 1 minutu z důvodu technické závady na infrastruktuře nejede. Prosím pozor, osobní vlak číslo 11556, linky S7, dopravce České dráhy do stanice Řevnice s odjezdem 17 hodin 1 minutu z důvodu technické závady na infrastruktuře nejede. Osobní vlak číslo 2555, linky S9, dopravce České dráhy do stanice Strančice a Benešov u Prahy s odjezdem 16 hodin 51 minut odjede od nástupiště číslo 7, jižní část. Osobní vlak číslo 11454, linky S7, dopravce České dráhy do stanice Karlštejn a Beroun s odjezdem 16 hodin 51 minut přijede nástupiště číslo 1, jižní část. Osobní vlak číslo 11454, linky S7, dopravce České dráhy do stanice Karlštejn a Beroun s odjezdem 16 hodin 51 minut přijede nástupiště číslo 1, jižní část. Linky S9, dopravce České dráhy ze stanice
44 linie S9 dopravce České dráhy ze stanice Strančice s příjezdem 16:55 z důvodu technické závady na infrastruktuře nejede. Thank you.